17.3.2012. Můžeme pustit hudbu a teď jde o postup do finále, tak se snažte! Ještě jednou pořádný potlesk pro naši osmici semifinalistů. Nastartujeme CDčko, připravíme a vyleštíme parket a pořádný potlesk pro Lucii, finálové kolo. A potles patří jen a jen jí. Tanečnice Lucie s číslem 26 získává od poroty 1-1-1-1-2. Tanečnice s číslem rozdáváme diplomy. A první místo dětské věkové kategorie Discodance Sola získává Lucie Hofmanová s číslem 26.